Jsme na autogramiádě Hany Milítké s její první knížkou Povídky z pověcí. Za chvíličku to začne. To je Hanička. Tady je její spolužák Pavel Zedníček, Jirka Halberštát, to je zase můj spolužák, a tady je pan nakladatel Krýdl. Čelníci se scházejí. I Ferda je tady. Pavel. Tak další účastníci dnešní autogramiády. Iva Milítká a Janička, její dcera, Petr Šedí, Jarda Fikrat, přípravy už se chystají, to bude vrcholit. Hanky manžel, Pavel Černínka. To všecko má pod palcem. Alenka Šedivá se přišla podívat. To je nejmladší účastník dnešní autogramiády. Možná ovšem, že to prospí. A jeho maminka, Jirka Šedivý, vedle. Paní Prýmová. Já Vaničková, sestřička paní doktorka, dobrý den. Marcel Milítký se svojí slečnou a Péťa Milítký se svojí ženučkou. A Jiřík, můj bráška a Hanky bráška. Jsem v televizi viděl asi úplnou otázku, že? Jirka Halberštát vysvětluje asi poslední úpravy, přípravy a chystá se. Chystá si spolupracovníky. A...